Aktuální dačické zprávy pro vás naše redakce připravila k 24. srpnu. Dobrý den. Jak se blíží konec prázdnin, finišují stavební práce ve školních budovách a areálech. Více jak 500 dětí, které vzdělává stará škola, se od září dočká nových tříd, ale i modernějších technologií k výuce. Dohromady k 1,5 milionu korun spolknou letní opravy v základní škole Komenského. Čilý stavební ruch opanoval během prázdnin obě pracoviště staré školy. Letos máme od města mnohem větší investice, což je oprava sociálních zařízení dole na Bratrské. Tam teda v podstatě oboje ty dětské záchodky, včetně umývárek, už opravdu potřebovaly, takže to je investice v řádu nějakých 600 tisíc, to je dole na Bratrské. A tady nahoře, na Komenského, tady teda v podstatě stojíme asi v té největší změně, která tady bude, a to bude teda ta nová třída, kterou jsme tady vytvořili spojením dvou menších prostor. Velká výuková místnost poslouží dětem z prvního stupně a do budoucna ji škola plánuje využít i jako zázemí pro družinu. Přesunuli jsme a trošičku zutilnili školní knihovnu, takže tam máme zase velice, velice pěkný prostor, který se paní učitelky rozhodly, že pojmou, co se týče čtenářské gramotnosti, zase trošičku jinak, takže se děti můžou těšit na koberec a na spoustu nových knih. A vedle výmaleb a údržbových prací se každé léto modernizuje taky technika. Další standardní věci, které probíhají každoročně, nové počítače, protože ta technika opravdu rychle stárne, a ve dvou třídách vlastně nám přibydou zase nové interaktivní tabule, takže tenhle ten typ výuky dál podporujeme. Vzdělávat se na staré škole bude od září dohromady 507 dětí. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Kované svícny, zvonky, hřebíky nebo klíny vznikaly po celé 4 dny v Kancnířově sadu. Místní učiliště zemědělské a služeb zařídilo i na letošek oblíbené kovářské dny. Nad výhněmi a kovadlinami tu pracovali umělečtí profesionálové, mistři a učni z místní školy. A řemeslo si také tentokrát zkoušeli i malí kluci. Na další ročník kovářských dnů opět dohlížel patron celé akce Josef Doležal. Podle zdejšího mistra je k řemeslu kromě síly třeba taky vytrvalost a dobrý kumšt se pozná, když je přestávek co nejmíň. Staří naši tátové a dědové nás to učili, aby byl na jednom ohřátí. Ten hřebík potom musel se vycvičit tak, aby to udělal na jeden ohřev, protože dneska to uhlí není levný. A tak se to musí vycvičit a to vyžaduje praxi, prostě praxe dělá mistra, stará věc, a takže musí ho chvilku času, když mají, tak musí ho pracovat. Jo. Do kovadlin se bez přestání bušilo v Kancnířově sadu po celé 4 dny. Pořádající učiliště zemědělské a služeb pozvalo umělecké kováře Staličské dílny Aleše a Honzu Frejovi. Společně s dalšími kováři pracovali na výzdobě místní školky. Kovářské svárění slunce, které bude umístěno na fasádu nové mateřské školy za lávkami, a dalším výstupem s rukou Aleše a Jana Frejových bude kovářské svárnění pavouka. Jehož maketu nebo malý exemplář můžete vidět na obrázku, nebo zde mohou návštěvníci vidět už složeného, a ten pavouk, který bude vykován pro mateřskou školu, bude v rozměru zhruba 50 cm a bude umístěn v zahradě mateřské školy. Spolutvůrce kovaného pavouka, umělecký kovář Honza Frej, pamatuje kovářské dny v Dačicích ještě jako učeň místní školy. Odborné učiliště sice obor kovář přímo nenabízí, vlastní kovárnu ale má a 3týdenní praxi tu absolvují studenti prvních ročníků. Já už v té době, kdy jsem chodil do školy, tak jsem chodil do kovárny za tátou, takže pro mě to bylo tak nějak daný už jakoby dopředu, dalo by se říct. Takže tak. Ale určitě mi to pomohlo samozřejmě se zlepšit a vyvinout se k něčemu. Kromě už vyškolených profíků tu s rozžhaveným železem pracovali taky současní učni. Mezi nimi třeba prvák Radovan Tůma. Jsem na tom, na opraváři, a jsem tady teďka první rok a vyrábíme pohrabáče, věšáky, co nás napadne, klínky. Kovářské sympozium mělo letos už 6. pokračování a vedle uměleckých kovářů, školních mistrů a učňů lákalo mlácení do kovadlin i tentokrát dačické kluky. Já jsem tu poprvé, chodím sem, protože vlastně kovu od bráchy, brácha mi to poradil a tak mi doporučil jít sem, aby si to tady vyzkoušel. A co jsi tady třeba už zkusil udělat? No tak hřebík a podkovu.
Kování užitečných předmětů i věcí čistě pro radost doplnil pod Lipkami i další způsob kovářské práce. Chybět nemohla už tradiční ukázka podkování koně. Já bych velice rád poděkoval všem zúčastněným, protože obzvlášť letos v těchto parních dnech to není vůbec nic jednoduchého, velice fyzicky namáhavá práce, takže bych opravdu velice poděkoval jménem svým, jménem školy. Zdačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Technický klub Dačice plánuje od nového školního roku obnovit zájmové činnosti pro děti. Modelářský kroužek tu na nečisto běžel už loni. Teď plánuje skupina lektorů rozjet i celou řadu dalších kurzů. Další vyžití pro děti nabídnou v Dačicích nové kroužky. Od září je plánuje spustit znovu otevřený technický klub. Svoje zázemí vybavené na míru dětem má v ulici Berky z Dubé. Technický klub funguje asi rok a vznikl na popud ústředí organizace AVZO, což je zkrácený název Asociace víceúčelových základních organizací technických sportů a činností České republiky. Technický klub fungoval už v loňském roce, i když jen krátce a ve zkušebním provozu. Od září chtějí jeho členové rozjet na ostro původní modelářský kroužek a nabídnout i další zábavu pro elektroniky, fotografy nebo kroužek vaření a pečení pro nejmenší. Malé švadleny tu bude učit paní Alena Kupcová. S dětmi pracuje už 50 let a právě šití se podle ní znovu vrací do kurzu. Můj poznatek je, že se přeskočila jedna generace. Jo? Za nás jsme dělali všechno, protože nebylo nic. Generace po revoluci bylo všechno, protože najednou se dostalo všechno v oblečení, doplňky. No ale ty děti zjistily, že to má každý. A bohužel, nebo bohu dík, mládež má tvůrčí fantazie a chtějí mít originály. Takže začínají znova tvořit, aby neměli to, co má každý. V září by také mělo začít fungovat motoristické hřiště před budovou klubu s autodráhou a třemi vyřazenými osobáky, ve kterých si zájemci osahají základy řízení. Nevítáme u nás jenom děti, rádi přivítáme i seniory. Máme tady kroužek internetový klub, dá se říct, kde se mohou seznámit seniori s novou technikou, mohou se přijít poradit se svými problémy, jak s počítačem, tak s mobilem. O vyžití v technickém klubu se postará desítka lektorů, mezi nimi i studenti z místních středních škol. A ví se už o stejném počtu dětí, které nastoupí mezi malé modeláře. Už teď ale zábavu v kroužcích zvažují i další děti. Nejvíce mi tady líbilo to, že se tady dá vyrábět a všechny možné věci se tady dají dělat. A co jsi tady třeba udělala, nebo co by jsi tady ráda chtěla udělat? Něco z papíru třeba. Třeba nějakou kočku anebo psa. Mně se tady hodně líbí ta výstava koček, protože já jsem hodně velký milovník koček. A třeba sama, kdybys tady mohla něco jako vyrábět nebo dělat, čím by ses tu zabavila nejvíc? Asi vyráběním z papíru. Kroužky se budou otevírat podle zájmu pro 5 až 10 dětí a fungovat by mohly i 2x do týdne. Technický klub během prázdnin pořádá zápisy. Prohlédnout si jeho zázemí lze vždycky během víkendů od 14 do 16 hodin a návštěvníky tu čeká i nachystaná expozice. Současná výstava modelu je ukázkou prací našich modelářů a našich velice šikovných lidí, kteří dokážou téměř z ničeho vykouzlit různé pohádkové postavičky, dokáží pracovat s dětmi, dokáží rozesmát děti a jsou takovými pohádkovými babičkami. Do kroužků technického klubu se půjde zapisovat taky během školního roku. Na nástěnkách staré i nové základní školy budou na děti čekat zápisové listy. Zdačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Ještě do konce prázdnin mají Jihočeši možnost odlehčit svým knihovnám, šperkovnicím a věšákům. Jindřichohradecký deník společně s Charitou stále vybírá kabelky, bižuterii a dětské knihy, které pak prodá ve prospěch potřebných dětí. Předměty lze odevzdávat také v Dačicích na infocentru na Palackého náměstí.
Talentovaným dětem, které ale nemají peníze, pomůže schopnosti rozvinout Jindřichohradecký deník. Noviny po celých jižních Čechách vybírají zboží pro charitativní bazar. Ten proběhne 5. září v českobudějovickém IGI a prodávat se tu budou kabelky, dětské knížky, ale třeba i hračky anebo šperky. Sbírka běží ještě do konce srpna a v redakci deníku je už teď krabice plná bižuterie ke 150 kabelek, 100 dětských knih a ještě nějaké panenky. Předměty deník vybírá ve svém sídle na Jindřichohradeckém náměstí Míru. Kabelky i další věci lze ale nosit také do knihovny v Jarošově nad Nežárkou anebo na radniční odbor kultury v Třeboni. Otevřená pro sbírku jsou také informační střediska v Dačicích, Slavonicích a v Lomnici nad Lužnicí. Chystaný veletrh se v krajském městě bude konat letos už po 5. a třeba v minulém roce se ve prospěch dětí povedlo udělat tržbu skoro 200 tisíc korun. Dobročinnou akci pořádá deník ve spolupráci s městskou charitou v Českých Budějovicích. Ta se postará o věci, které po prodeji zbydou. Přerozdělí je mezi potřebné klienty. Na 30. srpna má u závěrku soutěž o nejhezčí květinovou výzdobu ve městě Rozkvetlé Dačice. Nadšenci do květin mají teď ještě trochu času na to vyfotit svoje výtvory a snímky poslat na radniční odbor kultury a cestovního ruchu. Jak dokázali být Dačice letos rozkvetlé, si budou moci všichni připomenout díky zářijové výstavce na městském úřadě. Snímky od občanů ještě do konce srpna vybírá radniční odbor kultury a cestovního ruchu. I letos totiž vyhlásil soutěž o nejrozkvetlejší předzahrádku rodinného domu, vyzdobený balkon anebo okna v bytovém domě. Kdo by se chtěl svými aranžmá pochlubit, může fotky poslat na kultura@dačice.cz anebo přes mail domluvit městského fotografa, který květiny přijde zdokumentovat sám. Soutěžní záhony a květináče musí být vidět z veřejně dostupného místa a radnice vybírá fotky pouze z města Dačice a jeho místních částí. Výherce zvolí odborná porota po prázdninách a slavnostní vyhlášení se chystá na konec září. Mezi nejšikovnější květináře a zahradníky město i letos přerozdělí dárkové poukázky, a to v celkové hodnotě 9 000 korun. 10 místních částí se střetne na městském sportovním stadionu. Ten pohostí letošní ročník sportovních her už 1. září. V klání zábavných disciplín bude bojovat také družstvo Přímo z Dačic. Ráda bych vás za zdravé město Dačice pozvala na 3. ročník sportovních her Dačicka Olda 2018. Hry se budou konat na městském stadionu v Dačicích. Bude to v sobotu 1. září od 14 hodin. Soutěžit bude zhruba 11 družstev, opět zase v netradičních soutěžích. Máme pro vás připraveno občerstvení a samozřejmě bude i překvapení, to bude na konci, na zakončení her a bude to koncert hudební skupiny Almost Acoustic. Přijďte podpořit svůj tým a pobavit se. Už 2. září se poprvé oficiálně otevře nová mateřská škola Za lávkami. Z brusu nové budovy, včetně venkovních prostor, budou vítat všechny zájemce o prohlídku ve 2 hodiny odpoledne. Moc ráda vás pozvu všechny dačické občany pro se podívat k nám do mateřské školy. Je úplně nová, krásná, myslím, že se vám všem bude líbit. Slavnostní otevření bude probíhat 2. září od 14 hodin pro veřejnost. Je zde připravené malé vystoupení dětí z mateřské školy a ještě zde vystoupí mažoretky. Dále si lidé budou moct prohlédnout vnitřní prostory mateřské školy, kde bude výstavka z historie mateřské školy Za lávkami. Bude zde i připravena malá ochutnávka ze zdravé výživy, kde naše mateřská škola vlastně je zaměřená na zdravou výživu pro děti. A potom se ještě budou moct podívat po nově zbudované přírodní zahradě. Několik nových soch ze dřeva vzniklo v minulých dnech v Dačicích. Konal se tady další ročník takzvané dačické řežby. Tak se pojďte podívat, jaká nádhera zde pod rukama umělců vznikla. Řezbáře mohli lidé sledovat i přímo při práci a rozhodně bylo na co se dívat. Dačická řežba už má v městečku velkou tradici. Letos se konal už 10. ročník. Zase vzniklo spousta krásných děl. Teď budeme
hledat ta nejvhodnější místa, kam je umístíme. Letošní ročník se konal i díky podpoře Silvy Nortiky a díky spolupráci s naším partnerským městem Grossi Gardz. A myslím si, že se tak jako těch předchozích 9 ročníků zase vydařil. Byla tady spousta lidí, zase měli všichni dačiští příležitost popovídat si, posedět, poslechnout muziku, zatancovat, popít pivo a mít dobrou náladu a dobrou vůli. A to já si myslím, že pro město hrozně důležitý, aby se lidi scházeli, aby spolu mluvili. Na akci nemohl chybět ani Rudolf Procházka. Ten se dačické řežby účastní od prvního ročníku. Ukázal nám, jakou sochu letos vytvořil a prozradil, odkud sem sochaři tentokrát přijeli. No, jsou tady sochaři ze dvou zemí, z Rakouska a z Čech a Moravy. A jinak je tu teda, ty česky jsou rozvrstvený od severní Moravy až po Prahu. V Kancnířově sadě vznikla mimo jiné podobizna bývalého místního soudce Bedřicha Kancníře, podle kterého je právě místo, kde se řežba tradičně koná, pojmenováno. Nechyběly ani dřevěné kostky cukru, které k dačicím neodmyslitelně patří. Vznikly i další postavy do dřevěného betlému. Já jsem dělal tady tohle osla, je to můj první osel, který jsem nikdy dělal, a minulý rok jsem tu dělal ovce do betlému a každý rok to budou přirůstat nějaký zvířátka do tohle betlému. Jak se dá vytvořit nádherná socha za pomoci motorové pily, předvedl Jaroslav Pecháček. A nutno říct, že třísky kolem jen létaly. Dneska to je sovička, je to z dubu, výška asi 120 cm. Čas počítám, že byl kolem 20 minut, podle té hudby, co hrála. No a potřebuji na to vlastně dvě pily, flexu, kartáč a sprej a je to všechno. Sochy z dačické řežby můžete v městečku najít jak v interiérech, tak i exteriérech. Ne všechny ale v dačicích zůstanou. Už teď je jasné, že kostky cukru poputují do partnerského města Grossi Gardz. Z Dačic Veronika Pohanková a Petra Jahodová. A to je vše. Díky za váš čas a v některém z dalších zpravodajství naší televize se s vámi opět ráda setkám.